Pojďme se dnes trochu jinak podívat na plzeňskou společnost Konplan, která navrhuje špičkové výrobní technologie pro ty největší a nejznámější nápojové značky na světě. Bez technologií, které navrhuje Konplan, se totiž neobejdou takoví giganti, jakými jsou Coca-Cola, Pilsner Urquell nebo Matoni. Posloucháte podcast ze série Najděte se v Konplanu. Zaměříme se na to, co na první pohled možná není tolik vidět, ale co má zásadní vliv na spokojenost lidí ve firmě. Mezi velmi aktuální témata určitě patří hledání rovnováhy mezi pracovním a soukromým prostorem. Work-life balance, chcete-li. Ale když si ten anglický termín převedeme do češtiny, dalo by se říct, že budeme vlastně zkoumat, jak to v Konplanu dělají, že zaměstnanci jsou lidé a nejen pouhá čísla. A našimi průvodci dnes budou Jana, která pracuje v nákupu, a Martin, vedoucí elektrokonstrukce. Já vás vítám, hezký den vám přeji oběma. A nemůžu se nezeptat na úvod, jak dlouho jste ve firmě a co vás do firmy vlastně přivedlo? Jani, začněte vy jako žena. Dobrý den, já jsem ve firmě, dá se říct, skoro 2,5 roku a nastoupila jsem přímo po mateřské, takže mě přivedlo to, že jsem hledala práci v Plzni. A upřímně řečeno jsem hledala nějakou firmu, která by mě zaujala po zkušenosti v Německu, protože jsem tam předtím pracovala 5 let. No a Konplan mi připadal dostatečně zajímavý. To bude i tou německou matkou. Zmiňme to rovnou, že Konplan je 100% dcerou světoznámé německé firmy Krones, která je opravdu špičkou, světovým lídrem ve výrobě nápojářských výrobních technologií. Martine, jak dlouho jste ve firmě vy, co přivedlo vás? Dobrý den, já ve firmě jsem 10 let a hnedka po vysoké škole a po studium právě v Německu, tak jsem si vybral Konplan zase, abych uplatnil tu svou němčinu, kterou jsem se naučil. Work-life balance je téma, které je pro vás osobně důležité. Ano, předpokládám, že u vás to hledání, jak skloubit mateřské a pracovní povinnosti, bylo tím hlavním motivem. Ano, určitě bylo. A určitě jsem chtěla pokračovat tak nějak v tom, co nejvíc být se svým dítětem a zároveň teda i pracovat. Martine, co jste chtěl skloubit vy? U mužů bych tipnul, že to bude nějaký koníček, na který jste chtěl mít dost času. Já bych řekl, že mým hlavním koníčkem je rodina. Takže věnovat se právě synům a nějak vyvážit veškerou tu potřebu být s rodinou, ale zároveň budovat kariéru. Protože když jsem sem nastupoval, určitě jsem nenastupoval na funkci vedoucího, ale nastupoval jsem jako běžný konstruktér. Ono, to rodičovství, to je velké téma, jak skloubit rodičovství a kariéru. Co konkrétně to ve vašem případě v Konplanu znamená? Kde se v Konplanu potkává to rodičovství s tou prací? Jaké třeba možnosti využíváte? Jenom pružná pracovní doba? Jo, tak u mě je to opravdu, nemyslím si momentálně nějak o té kariéře, protože prostě syn je ještě malý, ale pružná pracovní doba je tu super, musím říct, hodně využívám. Potom, že můžu 10 dní v měsíci, pokud to tedy jde, pokud nejsou nějaké výjimky, pracovat na home officeu. Další úplně super věc za mě je, když dítě nemůže do školky, většinou z důvodu, že marodí, můžu zůstat na home officeu jedno jak dlouho, prostě dokud dítě není zdravý. I nad rámec těch 10 dnů. Ano, takže úplně super. Martine, vy jste zmínil taky rodičovství a to není úplně běžný u těch chlapů a využíváte třeba podobné věci jako Jana, to znamená, když máte nemocné děti, zůstanete třeba doma na home office, můžete si to dovolit, nevím, jestli doma můžete konstruovat. Konstruovat se dá doma, jednoznačně, efektivita práce tím zásadně není ovlivněna. Za mě ale platí přesně opačný problém, když děti jsou nemocný, já utíkám do kanceláře. S nemocnými dětmi to úplně doma nejde. Jo, to musí obstarat manželka, protože já se nesoustředím na práci. Jo, za mě ten home office, třeba osobně mě home office nevyhovuje. Stává se dnes, nechci říct běžným standardem, ale objevuje se to stále častěji, že firmy mají třeba dětské skupiny nebo vlastní mateřskou školku. Jak je to v Konplanu v tomto ohledu? Máme poměrně z nedávné doby novou možnost právě využít možnosti umístit naše děti ve školce v nějaké dětské skupině zde na Borech, což je poměrně nedaleko pro nás.
A myslím, že to je velmi přínosný benefit pro zaměstnance, protože občas je to opravdu těžké a náročné zajistit to ošetřování nebo opatrování vůbec těch dětí. Posloucháte podcast ze série Najděte se v Konplanu. Dnes s Janou a Martinem na téma Work-Life Balance. Když zůstaneme u té pružnosti, existují různé systémy. Pojďme představit ten váš. Vždycky je to tak, že musíte určité penzum toho dne asi v té práci být, od do je nějaká povinná doba, a pak se na konci měsíce musíte vejít do fondu pracovní doby, nebo máte delší to období? Máme půl roku. To je ale velmi komfortní, musím říct. Ten půl rok vám dává opravdu dostatečný časový polštář na to, aby člověk, když třeba potřebuje, jak jsme zmínili, děti jsou nemocné, tak zůstat doma déle. Práce musí být hotová, to víme, ale ten fond pracovní doby, s tím se dá potom pracovat asi velmi dobře u vás. S tím práce musí být hotová, s tím naprosto souhlasím, ale jednou z devíz, který tady vidím já u nás ve firmě, je silný tým. Pokud v tom týmu se ty lidi dokážou zastoupit, tak se leda co zdá vybalancovat právě ku prospěchu té rodiny nebo té osobní situace. Ten zaměstnanec samozřejmě to musí přistoupit potom zodpovědnějíc a zase nějakým způsobem to napracovat, tak aby se vešel v tom fondu do toho PEMZA, který musí splnit, ale v principu nějaký krátkodobý výpadek není problém. Další velké téma, pokud se budeme bavit o vyrovnání toho soukromého a pracovního, je bez pochyby zdraví. Jak je to v tomto ohledu v Konplanu? Máte nějaké benefity, které by vedly k tomu zdraví, které by vám pomáhaly, abyste se cítili jistější, víc v pohodě? Dneska třeba už není úplně běžné, že má firma svého lékaře. Máte svého lékaře? No, my máme ten benefit u lékaře, se to jmenuje. Ale abych byla upřímná, ten já zatím jako nevyužívám. Nevím, jestli ty, Martine. Já jsem provedl registraci, protože jsem zvědavý. A je vlastně možnost v rámci aplikace si najít jakéhokoliv lékaře, kterýho člověk zrovna potřebuje. S tím, že máme nějakou garanci, že ten lékař bude dostupný a ten termín bude velmi brzo. Ale osobní zkušenost taky bohužel nemůžu říct, že bych měl. Ale mám pocit, že někdo z kolegů zmiňoval, že to využil a že to fungovalo perfektně. Můžete třeba tenhle benefit využít i pro členy rodiny? Nebo je to jenom pro vás? Pro rodinu. Jednoznačně je to i pro členy rodiny. U lékaře CZ jste říkali, a to je nějaká aplikace, kterou vy máte díky firmě dostupnou. Jedna věc, která taky není úplně obvyklá, když se člověk dostane za dveře vaší recepce a vidí pracoviště a ty interiéry, tak mě zajímá, jestli oceňujete i to, jaké tady jsou vnitřní dispozice, že to není jenom, že máte ten svůj stůl a obvyklou kuchyňku, ale že je tady spousta takových prostorů, kde je možno si zalézt, popovídat s kolegy, sedět někde v separé, v boxu, na měkkých sedačkách, barvy tady hrají roli. Konec konců sedíme tady v místnosti, kde se hrála úniková hra, to je, myslím, taky taková výjimečnost. Účastnili jste se? Já ne, musím říct. Já jsem se účastnil jako testovací účastník, protože jsem navrhoval tu místnost. Celý ten interiér na mě dělá ten dojem, že když si chcete od práce na chvilku odpočinout, občerstvit se, nabrat nové především mentální síly a vyčistit si hlavu a třeba přejít k dalším úkolům, takže tady vám to prostředí skýtá dostatek možností. Vnímáte to? Určitě ano. Jednoznačně, co pomáhá mně, je zraková pohoda. Já celkem trpím na oči, takže když můžu pustit oči do dálky, tak určitě se mi uleví a využívám to celkem pravidelně, že koukám z okna. Za mě je to skvělá možnost těm lidem nabídnout nějaký prostor, kam můžou uniknout. Že to není opravdu jenom o tom sedět u monitoru, koukat, jenom zatěžovat se v uvozovkách, ale máme možnost právě si odpočnout i při práci. Posloucháte podcast ze série Najděte se v Konplanu. Dnes s Janou a Martinem na téma Work-Life Balance. Existuje ještě jeden takový zvláštní projekt u vás. Já vím, že spolupracujete s neziskovkou Luno. A Martin, já to prozradím. Vy jako chlap to oceňujete.
Mně se strašně líbil seminář, kdy prostě jsme se zabývali nějakou mužskou prevencí rakoviny a zmiňovali se tam právě i jiná témata a bylo to velmi přínosné, tak aby jsme měli možnost navnímat, že to naše zdraví je něco, o co máme pečovat. Něco křehkého, o co se máme starat a bude to mít přínos pro nás do budoucna. Ono to souvisí s tématem prevence, zdravotní prevence, a to mě zajímá, vy jste k tomu tou firmou nějak vedení, nebo jsou to další nějaký benefity, které třeba máte? Já bych řekl, že nejsme k tomu vedení, ale je nám to nabízeno, což je jako rozdíl, protože když člověka to nezajímá v úzovkách, říká si, jo, já jsem mladý, tohle mě nemůže potkat, tak prostě opravdu se toho nemusí účastnit. Ale zase, když člověk má nějakou snahu a nějakou chuť se tím zabývat, tak ten prostor dostane tu možnost. Jedna věc, která mě zajímá, tak si o ní často mluví, máte třeba nějakou větší podporu ze strany vedení firmy v nějakých třeba zkrácených pracovních úvazcích nebo dokonce šérované pozice, že je tady celočlověk a dělí se o něj 2,5 úvazky a tak dále? Funguje něco v tomto smyslu? Určitě máme. Dokonce jsem i jeden takový příklad. Já, když jsem nastupovala, tak jsem nastupovala na plný úvazek, protože jsem si říkala, to v pohodě zvládnu. Ale pak jsem viděla, že mi to působí docela stres. Skloubit to s manželem, se školkou, zařízení různých věcí ještě mimo práci, než půjdu do školky, tak jsem požádala vlastně moji vedoucí, jestli by šlo, abych měla trochu kratší ten úvazek. V podstatě to nebyl vůbec problém. Nebylo to žádný téma k diskuzi, jenom ani nějak nepotřebovali vědět důvody. Prostě stáli o to, abych tady zůstala, abych byla spokojená, takže myslím od dalšího měsíce hned mi dali k dispozici kratší úvazek. Takže úplně bez problémů. Jo. Oba jste zmínili, že máte zkušenosti z Německa. Cítíte třeba tady vliv německé kultury a vliv té matky, která nějakým způsobem i dodává do konplanu standardy, které jsou třeba v Německu běžné? Já právě nevím, jestli je to vliv německé matky, ale určitě vidím, protože než jsem šla do Německa, tak jsem byla v několika firmách v Plzni, a to bylo teda úplně něco jiného, daleko horší, takže určitě vidím, že se víc jakoby podobá tahle ta firma tím německým. Martino, vaše zkušenost z Německa je pracovní nebo jenom studijní? Jenom studijní, ale myslím si, že hlavní vliv na to prostředí tady, tak má určitě náš jednatel, který k tomu přistupuje velmi, velmi lidsky. A ten lidský přístup si myslím, že se promítá i do těch dalších oblastí. Tak ono to, myslím, platí, že ta firemní kultura opravdu postupuje zhora dolů a že to, co funguje nahoře a co se ctí nahoře, tak potom následují i ti lidé na těch nižších pozicích. A přesto, že jsme se tady bavili o tom, co vás tady baví, co vás tady těší, co přispívá k vaší spokojenosti, musím se zeptat, abychom byli objektivní, je něco, co vám v Konplanu chybí v té oblasti rovnováhy mezi soukromým a pracovním životem? Jedna věc třeba, kterou jsem asi někde vyslovila, nemyslím si, že je to nějak v plánu. Mně by se líbilo i nějaký, když je takovýhle jarní, letní, podzimní počasí, i nějaký jakoby sezení na oběd venku. Mhm. To mi tady třeba chybí. Myslím, že se říkalo, že ano, v budoucnu, zatím teda je to asi spojený s tou novou budovou. No já jsem to právě chtěl říct, není tajemstvím, že Konplan je firma úspěšná a roste tempem poměrně dynamickým a že tady na Borských polích plánujete výhledově stavbu nové budovy, abyste se sem vešli. Vím, že dokonce teď září má přijít 30 nových lidí, pro které už jsou připraveny pracovní stoly a vlastně jako potřebujete další lidi a chcete růst, takže ta nová budova bude nezbytností, protože tahle ta samozřejmě nafukovací není, takže možná s tou novou budovou dostanete nějaký pěkný prostor. Posloucháte podcast ze série Najděte se v Konplanu. Dnes s Janou a Martinem na téma Work-Life Balance. Zastavme se třeba u toho, jaké je tady to pracovní prostředí. A když jsem to tak procházel, tak mám pocit, že i ten
inventář, ten mobiliář, který tady máte, je velmi komfortní a přispívá k té spokojenosti. Jsou to ergonomické stoly, ergonomické židle, všechno nastavitelné, takže nikdo se nekrčí, sedíte pohodlně, což zase přispívá k tomu zdraví a podobně. Tak jak třeba spokojenost s tím vybavením? Nesedíme jenom pohodlně, dokonce i stojíme pohodlně. To je za mě jako velký benefit. Můžeme si stoupnout k té práci. Jo, že zase člověk jako trochu narovná páteř, zase změní polohu, za 20 minut si může zase sednout a pokračovat. Jo, takže určitě to ergonomické pracoviště tady jako je 100% splněno. Takže vy si tu práci zvednete a můžete u ní stát. Přesně tak. I je vyslyšeno v případě, že zaměstnanec má problém, firma se snaží naslouchat zaměstnancům. K tomu konec konců slouží i průzkum spokojenosti, kde zaměstnanci mají možnost se vyjádřit, co by ocenili, co by se jim líbilo v rámci budovy a, nebo i pracovních prostor a toho pracovního vytížení. A ty probíhají periodicky, tyhle ty průzkumy? Jednou za rok, ano. A jsou vyhodnocovány, je k tomu i potom dodaný vlastně elektronický výstup a ten je prezentovaný zástupkyní HR. Musím říct, že tohle praktikuje řada firem a u mnoha z nich je to kontraproduktivní, protože zaměstnanci sice řeknou svoje připomínky, ale pak se dozví, tohle nejde proto, na tohle nemáme peníze, tohle nejde proto, tohle je moc složité a ti lidé potom rezignují. Když poslouchám vás, tak jsem došel k názoru, že u vás asi vedení slyší a tam, kde může a opravdu to lze, tak se snaží vám vyhovět. Přesně tak. Jsou samozřejmě body, kde se dozvíme z technických důvodů, z finančních důvodů, prostě není možný, ale pokud to jenom trochu jde, tak ta vůle tady je prostě zlepšovat to prostředí a dělat těm lidem prostě příjemné pracovní prostředí. Takže spokojenost? Ano. 100%. Vždycky může být. Pořád je co zlepšovat. Ještě k těm benefitům bych chtěla říct jednu věc, kde musím teda Komplan taky pochválit, protože mám zase to malé dítě, tak jsem chtěla tady řešit, jak o velkých prázdninách. To je velké téma rodičů, školky zavřeny. Ano, ano, samozřejmě příměstské tábory jsou, ale třeba některé děti jsou na to ještě malí, nebo taky to hodně stojí, že jo? Hlídání je není. Takže se dá říct, že s personálním oddělením jsem taky o tom mluvila na to konto i vlastně potom vyšli s tou školkou a bylo teda řečeno, že tento rok už se to nestihne, ale že snad příští rok o prázdninách by mohla nějaká takováhle školka nebo něco podobného fungovat pro rodiče, který teda mají problém co s dítětem o prázdninách. Tak na to se já třeba těším. Kdybyste měli najít jedno slovo, přívlastek, který byste ke značce Komplan přiřadili. Co by to bylo? Jaký je Komplan pro vás? Já bych opravdu řekla, jsou to dvě slova, lidský přístup. Mně napadá spolehlivost, spolehlivý Komplan. A to je atmosféra v téhle firmě. Jano, Martine, mě nezbývá, než vám asi poděkovat, protože mám v tuhle chvíli pocit, že není už mnoho co dodat k tomu tématu, a nezbývá mi, než vám popřát, aby se vám dařilo, abyste byli tak spokojeni, jak vypadáte, že jste dnes. Děkuju moc za návštěvu, děkuju moc za vaše postřehy, za vaše pocity a možná to přispěje k tomu, že budete mít nové kolegy. Tolik dnešní, tak trochu jiný pohled na Komplan, úspěšnou a rostoucí firmu, která pomáhá měnit svět nejen pokud jde o vlastní produkci, ale i tím, jaké hodnoty vyznává. A také firmu, která stále hledá lidi, pro něž je důležitá práce, co dává smysl, i tým, kde lidé jsou pořád lidmi. Možná hledá právě vás. Najděte se v Komplanu.